Hezký den, vítám vás u nových zpráv televize Západ. Přesun chebské ubytovny Betlém, která poskytuje přístřeší lidem bez domova, získává jasnější obrysy. Město Cheb zakoupilo budovu za železničním viaduktem, hodlá ji opravit a zřídit středisko tam. Na území města Chebu funguje několik sociálních služeb, které pomáhají lidem bez domova. Kromě nízkoprahového denního centra, kam se mohou přijít najíst a umýt a které sídlí v centru, existuje v bývalých kasárnách noclehárna Betlém. Přemístění obou služeb do jednoho zařízení chystá město ještě v letošním roce. V současné době sice vyhovuje Betlém jako takový, ale v budoucnu počítáme s jiným využitím Zlatého vrchu a navíc v nejbližší době se budou demolovat ty objekty po bývalých kasárnách. Takže to je jeden z těch důvodů, ale hlavní důvod je, že je nevyhovující to nízkoprahové centrum, které je se vchodem z Dukalské ulice a sídlo má ve Svobodově ulici. A toto nízkoprahové centrum je v podstatě stavebně technicky nevyhovující. Město proto hledalo budovu, do které by mohlo tyto služby přemístit. Bývalá ubytovna za viaduktem v ulici Vrázova město vyhovuje z vytipovaných objektů nejlépe. Je tam suterén, kde je technické zázemí, ale jsou tam dvě velké místnosti, které bude možné využít právě jako nízkoprahové centrum, navíc se zvláštním vchodem, což je zajímavé, a se vchodem v podstatě z takové zahrady, kterou bude možno využít i na případné volnočasové aktivity toho centra. Další tři patra budovy jsou k využití pro noclehárnu. Nechybí podkroví, kde by později mohly být takzvané startovací byty. Celou budovu i s pozemkem pořídilo město za necelé 3 miliony korun. Co se týče odkupu, původní návrh likvidátora Tykazu byl 3 miliony. My jsme dali protinávrh 2 miliony 500, nakonec jsme se shodli na 2 miliony 700, čili je to za budovu i za pozemek, což se domníváme, že je celkem solidní cena vzhledem ke stavu budovy a velikosti pozemku. Rekonstrukce sociálního zázemí, napojení budovy na kanalizaci a další úpravy spojené se zprovozněním si podle předběžných odhadů vyžádají okolo 1,5 milionu korun. Počítáme, že bychom mohli tento objekt začít rekonstruovat někdy v průběhu září a chtěli bychom minimálně teda nízkoprahové centrum nastěhovat už někdy v prosinci. Noclehárna se zhruba 3 desítkami lůžek by se měla do zařízení přesunout během jara příštího roku.